Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Další díl je z Volar, šumavského horského města, které vzniklo na Zlaté stezce. Je tady spousta věcí k vidění a mám pocit, že se tady pořád něco děje. Volary jsou město v jižních Čechách, ležící v jihozápadní části Jihočeského kraje. Nejbližší město jsou Prachatice, vzdálené 16 km. Volary se nacházejí na území CHKO Šumava a při hranici Národního parku Šumava. Ve Volarech žije přibližně 3700 obyvatel. Jejich založení souvisí s kolonizací Šumavy ve 13. a 14. století. Na rozvoj sídla měl po staletí příznivý vliv provoz na prachatické větvi Zlaté stezky. Tato krásná dřevěná lavička byla letos odhalena na počest Karla Čapka, který zde ve Volarech také působil. K volarským památkám patří především kostel svaté Kateřiny na Náměstí, který postavil stavitel Jan Kanevele v barokním slohu na základech v roce 1688 zbořené starší gotické stavby. Základy jeho věže jsou zřejmě nejstarší dochovanou stavbou ve Volarech. Volarské muzeum můžete navštívit v historickém alpském roubeném domě, který je původní a kochat se expozicemi, jako je historie železnice a také uniformy, které jsou v prvním patře. Mezi stálé výstavní expozice patří Pochod smrti a Zlatá stezka. Volary byly městem tyrolského střihu a cestou z centra na Menhiry uvidíte tyto nádherné ještě alpské původní domy. Na Starém městě u Dvou líp je těchto 11 menhirů, které jsou staré několik tisíc let. Tvoří kruhový útvar a je to určitě krásná procházka z centra města. Na druhé straně Volar po cyklostezce dojdeme k dřevěnému srdci Evropy. Krásný výhled i odsud a můžete si sednout na netradiční lavičky. Ve volném čase můžete využít plavecký bazén, řadu sportovišť nebo nový pump track a především se vydat na cyklostezky či výlety. Ve Volarech je na samostatném židovském hřbitově pohřbeno 96 převážně židovských žen. Dnes je zde umístěn pietní památník a hřbitov je zapsán na seznamu židovských památek. Další památkou je křížová cesta z druhé poloviny 19. století, vedená do svahu vrchu Kamenáče. Křížová cesta začíná asi 1,5 kilometru od centra města. Je tvořená 14 zastaveními, z toho 12 výklenkových kapliček a 2 zastavení. Poslední 14. zastavení je tato skalka s Božím hrobem. Na konci křížové cesty
Nad městem a pod Kamenáčem je tato krásná vyhlídka. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát z krásných šumavských Volar a nádherný výhled na závěr. Takže neseďte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.